Takže vole, co mám říct, aby to nebylo trapný, no, tak jako, ty vole, vůbec nemě nic nenapadá, no. No, jakou scénku byste nám zahráli? Já bych řekl třeba něco krásného, čtu knihy, nejsem hloupej a spisovatel Axel Minté napsal jednu krásnou věc. Má drahá, nehledám pochopení, nenajdu ho, tak jako neumlčím své vlastní svědomí. Chceš-li? Podej mi ruku a pomoz mi najít cestu zpátky k lidem. Tvá krása, cit a něha mi vrátí mou tvář. Chci milovat a nenávidět. Já si myslím, že to je lepší. Jo, takhle z paměti bych to nedokázal třeba říct, jo? Takže je to super. Teďka tady kolegy se ptám. Ještě taky jeden takový... Vtipek? Ne, vtipek. Vtip nějaký. Ne, vtipek. Taky takový slogan. Dobře, slogan, no. Já jsem nepřítel drog.